Ty jedeš resňáka. Jo. Já si prásy, co asi kulasy. Co potřebuješ? Ne, že pak dáme duel. Ne, já mám ban. Je tu vedle mě Sely, kurva. Kurba tam píšeš, No to je kuřba. jako kuřba. Kuřbu tam píše. Mě tak baví se mnou mlátit, když jsem... Au, tyvo, teď jsem si praštil až moc. Vec. Au, to bolí. Ale prosím tě. To fakt bolí, tam je beton. No, beton. Leto. Apačů. Ty pitomče. A můžem na Skype? Hej, to fakt dnes to nejde. Jasně, posránek. Pojďme na Skype. Počkej, co Já jsem blbne? zase udělal otřes mozku. Co blbneš? Počkej, Počkej, co nemačkej na to. Je, má. Au, mě se motá hlava. Už se nemůžete. Ježiš, to je strašný, ale já vás vidím moc krát. A to bolí. Mám ho úplně dorazit? Kde seš? To ještě není. No jak baj. Dám Na si. zdraví, pojď. Johnny Beach. Na bitch. Máme jít na tu s... A jde do prdele. Kde je to s? Zase jsem si polil tepláky, řekni mu, jestli má radost, že jsem si polil tepláky. Kde je to s? TeamSpeak. Nejdeme na to. Co to je TeamSpeak? Trapárna podobná Facebooku. A je to košer? Není to vůbec košer. Je to strašně trapný a nemůže se tam převlíknout za tygra, víš? Víte mě prskáš, ty prase. Nech toho. Jsi on Grk? Ne, on si Já krk. jsem si krk. Tak to seš ty prase. Jo, ale... Teď nemůžu kdyby na volat. mě prskal jako on, no nic. Jo, tak. Jak mám jít do Ty šatéru? nemůžeš volat Napiš- Srábku. Srábku Napiš vízový jeden oport. podělanej. Já bych šel pro rum a čistej. No to jo. Už bys neodešel. To by si šel naposledy. Inver. Prosím tě, je normálně vysně ošahával? Inverness. Chce to čepici, kde mám čepici? Apaču. Je fakt normálně vysně ošahával? Ale já jsem se moc praštil do té hlavy. Maminko, sešly blesky. Smích? Tak přijeď! Však tě povzbudíme rumovým nádorem. To je blbost. Nádorem. Houdni to zpátky. Píše ti asi slečno. Mně? Tobě? Ale ne, tady svítí Čo? strašný red light.